Na první pohled to vypadá jako normální okruh pro motokáry. Ideální terén pro fanoušky rychlosti. Ale co kdybychom vám řekli, že tyto motokáry neprodukují ani gram znečišťujících látek? Londýn patří k nejvíce znečištěným hlavním městům na světě. A přesto se nedaleko obchodního centra, slavného londýnského City, nachází jeden z maximálně ekologických okruhů pro motokáry na světě. Alan Harris je vedoucím tohoto okruhu s motokárami na elektřinu. Zatím stále sbírá zkušenosti na tomto poli. V začátcích to byla jen obchodní příležitost. Před 4 lety jsem s jinou společností provozoval benzínové motokáry. Pak jsem přišel sem a sbíral zkušenosti s motokárami na elektřinu a jejich výkon na mne udělal dojem. Je to velká inovace, která není pro některé puristy přijatelná. Oni milují benzínové motokáry, milují ten hluk a celkový dojem, jaký vyvolávají. A pokud elektrické motokáry nezažijí na vlastní kůži, je těžké je přesvědčit, aby sem vůbec přišli. Ale kluci, je tu televize, chce vás natočit. Řekněte, co děláte. V podstatě zase montujeme tuhle motokáru. Dobře, vyměňujeme některé... Za jak dlouho to bude hotové? Asi za 3 hodiny. Dobře. Nejzásadnější námitky zastánců benzinových motokár se týkají jízdních vlastností. Nic se nevyrovná krátkému závodu, který to prověří. Napravo benzínová motokára, ruční start, stejně jako usekačky na právu. Nalevo elektrická motokára, okamžitý start. Elektrická motokára okamžitě vede díky flexibilnímu motoru, dokonce i při nízkých rychlostech. Na rozdíl od běžných benzínových motorů, které jsou lepší za vyšších otáček. V zatáčkách je elektrická motokára mnohem rychlejší a zůstává několik kroků před svým rivalem. Který však je schopen se vzpamatovat a dohnat ztráty na rovném úseku před cílem. Zpátky v depu u obou jezdců. Není pochyb, kromě toho, že je mnohem tiší, je elektrická motokára i rychlejší a má stejný výkon. Ale co ty slavné jízdní vlastnosti? Wow. Bezva, elektrická motokára je člověče fakt mnohem lepší. Dobře se odlepí, je mnohem rychlejší a i v zatáčkách je také mnohem rychlejší než tvoje motokára. Na rovince by ale moje motokára jela o dost rychleji a zní teda líp. Ano, vím, ale zároveň to znamená znečištění hlukem. Elektrická motokára má v zatáčkách skvělý kroutící moment, ale asi bych se měl bát, že se překlopím, protože elektrická motokára je těžká, váží 1/4 tuny. Pilotování elektromotokár není zrovna jemná záležitost. Alan musel navrhnout a zavést zvláštní strategii, která umožní zvládat technická omezení, která nové elektrické motokáry přinesly. A tady máme baterie, abychom je otestovali. Dobrá práce. Jsou tu věci, kterým se musíte jako elektrokonstruktér naučit rozumět. Často proto musím zajít za kolegy na univerzitu a hledat kvalifikované, chytré lidi, kteří zároveň uvítají praktické zkušenosti s motokárami. Takže je to fantastické. Diane patří k takovým studentům. Navštěvuje poslední rok oboru elektromechanického inženýrství na Brunelově univerzitě v Londýně. Nyní pracuje na své magisterské práci o elektrických motokárách.
Takže tohle je elektrická motokára, jak vidíte, právě se nabíjí. Vysvětlím vám, jak funguje a jaké jsou hlavní části. Především tu máme dvě baterie, celkově jsou pro tuto motokáru čtyři. Každá má 12 voltů, takže celkově máme 48 voltů, což je energetický zdroj pro tuto řídící skříňku, která přiděluje energii z baterií do motoru. Motor má sílu 26 koní a může vyvinout maximální rychlost zhruba 80 km za hodinu. Dajen se zajímá zejména o technický management okruhů pro elektrické motokáry. Zjišťuje nejlepší způsob, jak využívat baterie. Cílem je vždy mít maximum motokár na trase, ale vyhnout se hlubokému vybití baterií, aby stále měli dobrý výkon a dlouhou životnost. Na dráze můžeme mít 12 jezdících motokár. Takže jakmile těchto 12 motokár dokončí 8 kol, zajedou zpět do boxu, aby se nabili. A dalších 12 motokár se vydá na 8 kol. Takže 12 motokár jede a 12 motokár se mezitím nabíjí. Takhle udržíme dobrý výkon baterií po celých 8 kol. Myšlenka je jednoduchá, ale účinná. Baterie se dobíjí přes noc, což jim ráno umožní ten nejlepší výkon. Během dne každá motokára odjede 8 kol, pak stráví dalších 8 kol v boxu, kde se nabíjí. Díky tomuto systému mají baterie přes den i po několika cyklech podobný výkon, jaký měli ráno. A nikdy se zcela nevybíjí, protože jestli něco životnost baterií zkracuje, pak je to právě hluboké vybití. Dajen zastává na okruhu jinou práci, například je odpovědný za údržbu mechanických součástí. Jako tady toho převodového systému, který spojuje elektrický motor s koly. Přední části motokáry také prověřuje stav brzd, aby byla zajištěna bezpečnost pilotů. Dobrý stav akcelerátoru zase zajistí snadné řízení. Jak vidíte, pro motokáry využíváme elektrickou energii ze sítě, z běžné sítě. To nám umožňuje snížit emise CO2 o čtvrtinu ve srovnání s benzínovými motokárami. Technika se vyvíjí a přináší úspory provozních nákladů. Motokáry jsou hospodárnější a nic neznečišťují. Zároveň, jakmile přejdeme od olověných baterií na litiové, opět se posuneme. Důležité je najít způsob, jak získat ještě levnější energii. Proto chceme trať vybavit solárními panely, které nám dodají vlastní energii. Díky vlastnímu průzkumu jsme zjistili, že si na to můžeme půjčit a že peníze budeme moci v rozumné době splatit. A můžeme využívat naši vlastní energii a zároveň něco dodávat i místní komunitě. Alanův projekt je velmi ambiciózní. Konstrukce nesoucí panely pokryje celý okruh a umožní instalaci 4 řad fotovoltaických panelů. Celkový výkon dosáhne 110 kW. To odpovídá 20násobku průměrné instalace na obytných domech. Tento výkon značně převyšuje potřeby okruhu, takže se přebytek bude dodávat do sítě a blízkého okolí za sníženou cenu. Alan odhaduje, že celkově za rok uspoří 38 tun CO2. To je, jako bychom přestali užívat 165 ledniček najednou. Je to opravdu moje vášeň. Lidé by elektrické motokáry měli podpořit. Už teď se výzkum i automobilový průmysl zaměřuje na elektromobilitu. Díky bohu se to nyní projevilo i v naší oblasti. To se v Londýně cení, protože tu už nejsou žádné benzínové motokáry. A každý si uvědomuje, že je to cesta kupředu. Každý, kdo přijde, je ohromen rychlostí i hospodárností, kterou tady nabízíme. Díky tomuto přístupu se trávení volného času s motokárami nakonec může stát udržitelné.